Je sobota 5. července a na městském hokejbalovém stadionu pod parkem probíhají oslavy 20. výročí od založení HC Jestřáby Přelouč. Během dne si zahrají všechny věkové kategorie. Právě teď proti sobě bojuje družstvo dětí proti rodičům a funkcionářům. A že si nedají nic zadarmo. Jak se hraje? No, mysleli jsme, že nás budou trošku víc rodičů, takže v tomhle vedru docela frčá. To je rodiče proti dětem, nebo jak to? Ano, rodiče funkcionáři proti dětem. A tady se připravuje nová generace. Je dobojováno. Jestřáby Přelouč slaví v letošním roce 20 let svého založení. V podstatě jsme v roce 1997 postoupili do Národní ligy, kterou jdeme až do dnešního dne. Na dnešní oslavu jsme pozvali některé své soupeře, s kterými jsme hrávali v minulé době. A máme to pojatý takovým jako odpočinkovým dnem. A už nastupují přeloučské roštěnky proti týmu ze Svítkova. Ještě vybrat správný míček a může se začít. Budeš to pohlat? Jak dopadli ženský, to jsem měl natáčel. Prohráli 4-1, ale já si myslím, že to není až tak důležitý se Svítkovem. V dalších zápasech si zahráli fanklub proti Dahama Opatovice nad Labem, B-tým proti fanklubu a B-tým proti Dahama Opatovice nad Labem. Teď však sledujeme zápas A-týmu Jestřáby proti výběru první národní hokejbalové ligy České republiky. Dolu! Malá přestávka před dalším zápasem. Nastupují Old Boys Jestřáby proti výběru Old Boys České republiky. My chodíme před váze. Ne, my chodíme až před... No, když se pobudeme, přímo z utkání jsme vyrušili jednoho z pamětníků.
No, já si myslím, že to byl kus velký práce. Když se podíváte, co všechno tady vzniklo. Když tady, když si já si pamatuju, když tady se akorát palili čarodějnice, stříhali raketle. A když se podíváte na video se stříhaný, který tady dneska máme puštěný a v jakých podmínkách se začínalo za školou na podláškách, tak si myslím, že se povedla velká věc, kterou jsme ne nedoufali, já si myslím, že jsme ji ani ve finále nečekali, ani jsme to jsme zakládali, jsme ani nemysleli, že to takhle někdy bude velký. A jak se ti hraje dneska? No, tak mi se hraje vždycky dobře, já to mám rád, takže já si ji nestěžu a takovéhle zápas je jenom super a jsem rád, že kluci odevšad přijeli, Třemošná, Dobřany, Jindřichův Hradec, nebo teda Nová Včelnice, Nový Strašecí, že všichni tyhle lidi dorazili, já jsem za to strašně rád. Akorát to ukazuje, jaký ty dobrý vztahy našeho týmu, když jsme hráli tu Národní ligu na Západě ještě. Já tě nebudu zdržovat, to je tak v pohodě. Takže díky. Tak jo, já díky, zatím. Přítelkyně i manželky bedlivě sledují, jak to taťkům ještě jde. Ještě chvíli, za chvíli se zhroutím. Jak to skončilo? Já jsem tady nebyl. Ježiš, 6-4, myslím, jsme vyhráli. To je dobrý, ne? Je to výborný. Sice jsme to málem, nebo já aspoň nezvlád fyzicky, ale vydržel jsem. Co plánujete do budoucna? Něco jako maraton? No, tak to doufám zatím ještě ne, protože maratoná stál hodně sil, ale my tady každý rok děláme nějakou akci, tak si myslím, že zase příští rok něco vymyslíme. No. Teď říkám, teď máme ty oslavy, pak si trošku asi odpočineme, protože sezona začne v půlce srpna, takže nás čeká prakticky za 14 dní, začíná příprava, ale přežene se podzim, začne zimní liga a jaro a zase, tak prostě tady se furt něco děje. No.